cyklus, vnější otěž. Tak, pojďme ještě malinko výraznějším klusem. Netahej se, víc kolena, víc holeně. Tak, vnější otěž. Tvoje oči se dívají na poslední skok. Poslední skok té řádky. Povolíme. Povolíme. Výborně, lehký set. Klidu, dívej se, dívej se. Výborně, fajn. Vnější otěž. Nesedej si tolik, nesedej si. Sleduj kolmáček. Sváláme, furt sváláme. Ruka. Ano, super. Malinko vychváli oblou. Levá ruka nepatrně do strany. Povol. Skvělý. Nezůstat za pohybem. Furt sváláme, vnější holeň. Zvedni zadek, zvedni zadek. Zkusme si ten přeskok, jo? Natálko. Když to nejde, zkusme si to, jo? On je krásně naučený, že čukliš, on si ho nedopraví, jo? Ale já si myslím, že to je jenom opravdu malinká možnost dotlačit a on ti bude přeskakovat suverénně doprava doleva. Tak, pochválíme do klusu. Tak, jdeme? To tak oni, neutekli. Tak. Pravá vnější otěž. Hezky výrazný klus. Důležitý je, Klárko, aby se nahála na prostředek toho křížku. Nejnižší bod toho křížku, ani vpravo, ani vlevo. Hezky povolíme, výborně, klid, super. Vnější otěž, dívej se nahoru. Trošku dálky, nevadí, vnější otěž, ramena zpátky, narovnej se, dívej se na ten skok. Super, povol, nádhera, krásně to vyšlo. Levá